Maki. To je kolik. Já mám 5 čurák. Hej, Pando! Šipáku. Ne, ale tu. Ne, Král. Přijde do kulí a on bude zdravý. Uvidí, jak vyskočí. Ty máš šípy, ty máš dost. Na místo, kde byla. Já tak na ten rozbíjí. Hej, Pando! Něco udělal, ale... Pando! Čurák. Ty jsi si všechno pil. Všechno uklízet. Ne, jenom ty piva. Sedni si v klidu, mladá. Mladá. Král, ty mi dal. Malý začínám. Malý, já malý. My ti řekneme. Malý jsem řekl čurák. Ti dávám, vole. 23:10 šípy. Já špatně vidím. To je 11 hodin a 10 minut. Ty čurák. No, počkej.